Jenom chci. Tak. Dobře lidi, máme 20:00, borci na mě už čekají. Takže je na čase hrát, jdeme prozkoumat tady tuhle bombastickou videohru. Akorát jsem furt ještě neudělal tutoriál, no, takže... Ach jo. To se vyhrál v leže. Nazdar. Ne, no way. Ty vždycky ty ve překvapenej, že přijdu, ne? To je jako neuvěřitelný rdě, no. Dneska docela dobrý, dneska... Počme to 8 minut, jak to jde. Čau Pájo, ahoj. Čau, taky tomu nemůžu věřit, no. Mně to prostě nejde, já tam na začátku v tom tutorialu mi naskakalo takových itemů, já vyskočnost nic nemám v tom inventáři. Ale tak já si udělám taky ten tutoriál zatím, jo? Já jsem to dřív nemohl, protože fronta, updatey a... Je to trošku větší ten tutoriál, než na tom v té betě, když jsme hráli. Fakt? No, ty teďka pojedeš jakoby v tom Vermintide úplně stejně, prostě nějakou misi. A pak teprve půjdeš do té lodi, jak jsme byli, a tam děláš ten potom ten basic training. Okay. Aha, dobře no, tak já si to s čitem projedu. To je za chvilku. Já to dělám taky no, já to dělám taky. Hele kluci, já vám tady pošlu teda ten GUESR a dejte si ho sami. Jo. Když tak eventuálně můžete jít teď chat k Mewčovi a tam se zahrát. Jo, hned jsem zpět. GUESR, jestli to. Tak, já si teda dám Preachera. Počkej, close range, high damage charge, ty vole, to jsou přesně ty věci, co rád slyším. Jo, furt se nevyznám v tom, který ten svět to je, ty vole. Já jediný, jako co mi něco říká, tak je Cadia. Nejznámější Fortress World Imperia. Který prostě chaosáci zajebali. Militia Leky. Leky, ok. Defender. Ok. Dobře, takže jsem obránce, indoktrinován do toho, abych chránil planetu. Od dětství. Soul Delight, jo, to je teďka, jak jsem se vlastně stal zelotem. True Calling. Dobře, Pilgrimage Injured. To nechápu. Izolován. Lowly Scribe. Self-Reliance. Dobře. True Calling. Já jsem slyšel o tom, že... Nebo slyšel, jak se koukal na ten lore, tak je to docela jako ironický, že prostě ten jejich bůh císař byl předtím jako žijící bytost a vlastně chtěl sjednotit všechny v impérium, prostě impérium člověka, lidské impérium, a vlastně jeho hlavní bod té jeho doktríny bylo to, že náboženství je zlo, a prostě úplně ironicky on zemřel a celý to jeho impérium ho uctívá k Boha. To je hrozná ironie. Asi dám True Calling. Definující moment. OK. Oni pak podle toho mají voice liney. Kontakt s kultem. Mutantí incident. OK. Hunted. Hlasy. OK. Jakože artefakt jsem našel. Encounter with heretics. OK, já jsem encounter with heretics. OK. Dobře. Takže takhle jo. Bradavky takhle nám přesahujou, fajn, dobře. Bílej jak mléčná galaxie. Který obličej se mi líbí. Abych...
Asi tenhle je dobrý. Barva očí modrá. Slepej nebudu. Hairstyle. Hairstyle Conor McGregor. A to je spíš Ronaldo, ty vole. A nic jinýho se nejede. To je tohleto, proč je to tak špatný? Jedině dobrý kacíř. No já nejsem kacíř, já jsem právě zabiják kacířů, i když já jsem vězeň, no. Mě zavřeli. A proto mě posílají proti tomu chaosu. Aha. Nevím, dám si tohle asi, no. Tak, hnědá. Teď si dáme nějaký plnovou, spořádnej. Jo. Možná menší plnovou, zviď. Jo. Ty vole. Kurva, to je moc hustej plnovous. Jak dělal něco čistšího, čověče, možná. Tohle je taky dobrý. A když už plnovous, tak takovej jako krátkej. Ale to tady není. OK. Tak si dáme tenhle gigačidovskej. Chci říct, že tě najeli Wagnerovci. No, maybe, dejme tomu. Facial tattoos. OK. Asi si nic nedám. Body tattoos žádný. Jizvy. Nemám rád jizvy, takže takhle. Možná si je dám potom. Vysoký, jak ve špice. To je všechno. Žádný detaily, jakoby ksichtu a podobně. OK. Jako když je ten editor takhle jednoduchý a máš hodně věcí na výběr, tak si myslím, že to je asi jako nejlepší, no. Tak. A hlas. This is simply unacceptable. I am a chosen emissary of the master of mankind. I am not some common criminal to be shackled and tormented by jailers who, if I am to be kind, hail from amongst the basest and most inadequate simpletons who clingeth like limpets to humanity's lowest rung. And as for my crimes, that hablock was steeped in heresy. Its denizens are wicked brand of apostates and ne'er-do-wells. When the enforcers refused to take action, what else was I to do? To je pravý fanatik, no. To počkej, tohle je fanatik. Life without faith is mere existence beneath the all-consuming shadow of heresy. Without so much as a candle to hold that darkness at bay. It is the fate of some to pass from this life as mere kindling, whereas mine is to light the flame. And I see that I am needed in this place at this hour. For is it not said that if 10,000 feckless souls burn in the flames of perdition to awaken the fervor of one righteous man, then the Emperor rejoices. Aye. It is. Without hope, there is no purpose to revenge. Without justice, the wounded perish and wicked prosper. For what is there to prevent these things? Justice, more than anything, was the gift bequeathed by the Emperor of mankind. Leonidas. And I shall see it carried to all corners of his Imperium. But make no mistake. Justice plays no favorites. Nor do I. The corrupt should fear me as readily as the heretic or the traitor. Už nemám vůbec v obočí, ty vole. Je to bude asi pak změnit, no. Neposlušnost, počkej. OK. Neposlušnost, misplaced face, sedition. Neposlušnost určitě. Name. Herdin.
Můžu mít příjmení. Herdin Draigo. Cože? Please make sure the name contains a minimum of three characters. Co? Halo? I should want to confirm blablabla. Prolog. Proč nemůžu... Já nemůžu být Draigo? Ha. Dobrý, no tak jsem prostě Herdin, no. Jebe. Jo, ono to má problém s tou mezerou, aha. Okay. Jinak tu lištu nemůžu, nemůžu schovat zatím. Víra do bude vše. Ale abych vám nějak vysvětlil premisy té hry, tak prostě jsme součástí inkvizice, která dostala tip, že tady tenhle svět je prošpikován chaosem a kacíři a tak, takže jsem prostě přiletěl loď té inkvizice, abychom je z toho vymlátili. Jestli jsem to dobře pochopil. Prisoners all secure, ma'am. I'll check for myself if you don't mind. Of course, ma'am. But do be wary. Every one of them's a filthy heretic. Vězni té inkvizice, no. That one certainly is. What the fuck? Keep him intact. No accidents. My master wants to interrogate him as soon as we reach the hive. Of course, ma'am. On my life. Takže křížáci, jo, inkvizice jsou takový křížáci. This one, however. Makes you wonder why we even bother shipping trash like that. Co? Save a lot of data slate work just to process the execution notice now. What do you say, criminal? Shall I put you out of your misery? And ours, you would. Be quiet. Well, nothing to say? This is a mistake. I am a loyal servant of the throne. But of course, I'll just let you out now then. Shame you'll never get to prove that. Uh-oh. Throne of Terror! We pulled it! Catapult, now! What do you think, Kali? Legolasi, zastřel ho! Legolasi! Yeah. Holy shit. Tady sám. Děkuji, vede... Vede Echo. We have a way out. What do we do about that one? Nothing. The boxers will be here to feed soon enough. Počkej, aha. Ti osvobodili někoho z té chaos sebranky. Nice. Začínáme už s lopatou, tak to již žeru. Serendipity on the brink of execution. But how to proceed? Okay, stop it. Stop it. Pane bože, stop! Aha! Já jsem dostal i za přístup do bety, jo? Dobrý, no, tak já si to mezi tím přenastavím. Jo, to rozlišení úplně jako nechápu. FOV v pohodě, DLSS on, Super Resolution Automatic, Frame Rate Cap Unlimited, Sharpen on, Anti-Aliasing, cože? Anti-Aliasing už se nepoužívá. Prostě.
Ray tracing, zkusíme high. Kolik jsi z toho koupil? Já jsem nic nekoupil. Aha. Do prdele. Go back. Go back. Go back! Kurvo, ne. Do psí prdele. Tak to fixnu. To nefixnu. Do piči. Já. Screen, borderless full screen, ano, prosím. Jak to potvrdím? Halo? Jak to potvrdím? Alt plus enter jsem dál. Ha? Jo, window, dobrý, window pomohlo, fajn, okej, borderless full screen, děkuju pěkně. Borderless full screen, jiný rozlišení, to bych dojebal. Ray tracing high teda, graphics quality high. High. Bloom, nevím co je bloom. Skin subsurface scattering, motion blur vypnout, screen space reflection, lens quality. Jo, všechen gore zapnutý, fajn. Víš, že on to pokračuje. Možná ten, i ten bloom vypnu, no. Já vím, že jsem to potřeboval trošičku změnit, abych se v té hře orientoval. A damned poxwalker. A tak. Jsem rád, že předělali ten tutoriál, ta simulace předtím to byl odpad, no. Jo. Štít vlastně. Jo. Ta brutalita je skvělá. Jsem trochu hru, prosím. Jo, sorry. Ale asi to takhle neužiju. Escape the cell block. Aha, tady mají v piči prostě. The Imperium may be done with me. The Beneficent Emperor is not. What the fuck? I need all clear response teams in the Block 87 Bay area. Blast this throne, there's no end to them. Problémíky máte. Absolutně netuším, kam jdu. Heavy attack. Že je ozbrojenej borec. Let's go. A už je vás víc, jo? Au. Ježišmarja. You are not. Tady má ve hře hardcore 10 z 10 hrá, jo jo, jinak je ta hra píču, viď? Jinak je to totální odpad. Ty vole. Plyn, jak to distortuje úplně ten pohled. Tak já hodnotím mají to, jak to prostě vnímám ty hity, že jo? Prostě ho jebnu a ten visual impact je tam prostě cítit. Audiovizuální impact. To je Dead Corps of the Creed, ta lopata.
Já jsem normální pleb. Ale jako doufám, že tam třeba eventuálně budeš mít nějaký Astartes armor, ale... Nevím, no. Asi by to lorově moc nesedělo. Yeah! Au. I'll warrant my good right hand is needed elsewhere. Jak se k tomu dostanu? Aha. Dead Corp jsou zákupují fanatici ve stylu první světa se vrazy, já vím, no. Jsou guardsmeni. Počkej, jak jsem ztratil HPčka. Někdo musel zařvat solidně. Vychám oknu střenou zbraň. Yes. Great. You come for blood too, criminal. What the fuck? You said you were a loyal servant of the throne. I did. Proč mi ten hlas vůbec nesedí k té postavě? Then prove it. Oh yeah. Proč je tam slow motion? Dobrý den. Je tohle realita, tak už jsem bez kamarádky. Ale ty... To střílení je hodně dobrý. Vrtavka. Stop, Raptor! Emergency extraction requested! The traitors have overrun the ship! Confirmed! Storm Raptor inbound! I'm giving you a chance. Cross me and you're dead. You understand, criminal? I will not be found wanting. Ještě hra Vermintide, byla to mega prdel, jo, tak tohle je takový převlečenej Vermintide. Už mám tu speciální schopnost, nemám. Já se naučí až potom, no. You're actually not bad at this. Indeed. Judgment is my calling. Ještě asi není u konce, aby mě naučili tu special ability. Kamarádi! Jo, počkej, aha. Masuzi, get us the hell out of here! Jsou z traileru. Teď
Tak a jsme čtyři teda, jo? Great. Oči, mám kamarády. Let's go. Jo, pojďte svině. Kdyby to bylo proti orkům takhle, to bylo taky epický. Mohlo být DLCčko jako ve dvojce. Počkej. Vidím jump a tak, asi ne. Trapění mě se, ne? Jo, ten soundtrack. Je nám to i za vás. Mikropso. Masozi, you done any time soon? Still alive up there. Guidance is useless, so we're out of here. Ta special ability. Well, you coming or not? You helped me. Maybe I can help you. No promises. Probably wind up dead. I was dead anyway. Very poetic. Just don't tell anyone I let an escaped prisoner save my life. You'll be more than dead. To počítače ne hrozný teplo. Během toho loadingu si můžeš číst propagandu místo typu. Ok, takže jsem už v lobby, jo. Asi tady mě to ještě uvede. Jestli tady jak u těch vousy nemám v obočí. Welcome to the Morningstar. Inquisitor Grendel's void ship and your home from now until you're no longer of use to us. Report to the Strategium at once. And don't make me regret sparing your life. Jo, že se najdu na svobodě, to je dobrý. Ten hlas neseď asi nikdy, že ten dubber prostě furt dře, nemá žádné ovoce v tom hlasu prostě. True, no, true. Ah, so the next step before we... Is this kind of no-opa? The best we can recruit these days? This one could be useful. Claims to be a loyal servant of the throne. Sounds great. This... I'm Sergeant Major Morrow. You're fresh meat. Mission briefings come through me. Let's see what you can do. All right. Get to the Psychanium. Psychanium, jo. What the fuck? So far, so good. Next up, you're to report to Stephanie at the Psychanium for additional training. Additional Take training, I don't stare. She doesn't like it. You must be the new recruit Explicator Zola spoke of. If I'm honest, and I am seldom otherwise, I am not impressed. No wonder she recommended you for further training. Once you are shackled to my glorious Psychanium, Já ten Bloom asi vypnu, ty vole. Nechápu, proč to tam je. Prostě.
Have no fear. My psychic conjurations cannot kill you. Vodoslík to vypadá bez glumu. Jako jo? I will mold your mind. Your body will follow. Ej, nepotřebuji psychánium. Potřebuji psychánium, takže... You are a curious one. Let's... Takže stejně tam bude tutoriál ve formě, ty vole... projekce. Ježišmarja, to je tak zbytečná věc. Takže mi k tomu jenom přidali prolog, aby to nějak zasadili příběhově. To je špatný tutoriál, měli to zakomponovat do toho prologu. Já si myslím, že zase takový problém to není. Welcome to the Psychonium, little one. Let's make a soldier of you. You can chain light or heavy attacks in any order. Wow, já můžu klikat po sobě levým útokem, ne. Damage properties. Ještě, že mi to ta hra ukázala. Some weapons have a powerful special attack. Others have a special ability that changes their next attack. Co to je za tlačítko? Jak jako pět? Haló? To je zase... Já jako tlačítko pět na myši nemám, hele. Tagging wheel tag. Spectate new player. Weapon special actions. Ty vole, a co takhle, já nevím. Co takhle téčko? Je to takovej problém? To jsem odbindoval. Nic. Boční, já jsem poklikal všechny boční, co mám. Přesně vypadá jak malý dítě. Ty vole. Tak to nemáš ani ve Vermintideu tohleto. Tohle je důvod, proč 40k je lepší jak Fantasy Warhammer. Pushing can stagger groups of enemies. Pushing requires stamina. Grenades can be equipped and granato. Thrown. Each class has access to different grenades. Use your combat ability to rush forward and empower your next melee attack. Okay, a potom co dešnu, tak mám kryt. Dodging allows you to evade range fire and melee attacks. Melee attacks cannot be dodged if you have a ranged weapon active. Co nevěděl, když dám dodge takhle v blízkosti, tak... Enemy attacks initially damage your toughness. Once your toughness is broken, they damage your health. Additionally, udělaný tutoriál. Enemy attack. Killing enemies in melee replenishes toughness. Each nearby teammate also grants toughness regeneration. Když zapnul videohru poprvé. A tak asi je to důležitý. A to je kámoš. Dobře. Já tapne se replenišuje tím, že jsme spolu. Nechci další trénink, jebeti. Ty vole. Já chci hrát s kamarádama už konečně. Zkusit kolečko na myši z Dendarine, to byla první věc, co člověk vyzkouší. OK. Počkej, já jsem dostal vyloženě výbavu, jo. Inquisitor přímo. Ty mě chce prohlídnout, jo. Wow. Mám takový pocit, že Inquisitor je hodně velká, vysoká
pozice. Vlastně celý ty lodě jsou většinou dedikovaný jednomu inkvizitorovi, jestli se nemýlím. Císař ochraňuje. Rejoice in repentance, abhor the mutant, abhor the Xenos, trust only the emperor. Věř jenom mrtvole, ty vole, co je přidržována při životě, na přístrojích. Někde na zemi. OK. Daphnes je divný název pro Stagger, tak to není Stagger, to je štít vyloženě. That contaminates the Imperium. The supreme power of the Holy Inquisition is mine to wield. Who am I? I'm a warrior. The Hive World of Atoma Prime is a vital stronghold of Imperial power. No matter the darkness, no matter the racking storms of space, Atoma Prime must stand resolute. But a threat has come. The very darkness I have sworn to deny. Who am I? I am warrior. I have learned that Atoma is cast by the dark stain of truth. Chaos is the arch enemy of mankind. It is the damnation of the warp. It is everything I am sworn to oppose. Who am I? I am warrior. It can only be cast out by the light of the throne and the scourging touch of flames. Who am I? I am. As an instrument of the Inquisition, and no matter the risk to body and soul, I will purge the heart. I feel comfortable, and cut out every scrap of darkness I find. Who am I? I am a warrior! Shit. To je dobrý intro. Byl jako ten Inquisitor, jo? Libovka. The Inquisitor clearly thinks you have what it takes. And as you've come through all that unscathed, Tershom shouldn't hold too many terrors for you. Report to the Inquisitor on a je to chlap? Nebo je to třeba to? Tak to. Jak je, to jsem přišel ve skvělej moment škole. Normálně. Jako třeba vyvolávali ve škole. Je třeba, tak tady Mikeš. Jako pajíku, ještě že jsi tady nebyl dřív, ty vole, bylo jsi odmutnutý, jo. 10 vteřin, no. Dobrý. Prostě Mikeško by mě vyvolali, ne? Jo, vole, tak to nevím, kamaráde, kdyby jsi vzal normálně, ty vole, tady tu jednu jedinku. Ale je to, je měla něco společného s ANO, ta paní. Aha. Ale... Já ti to pošlu do PMKR, jo, potom. Okej, okay, ale jak vás pozvu teda. Máme v týmu dějepisáře. Ty vole, kolik lidí to hraje? Ko co? Celý můj friendlist hraje Dark Tide. Hej, to intro bylo Libovka. Pá, jo. Jo. To byla Libovka jak blázen. Tak Pájo, my tě, nebo invitněte Páju. Já už jsem poslal invite. Okej. Okay. Počká, tam asi ještě v terminálu. Melis. Dostal jsem nějaký zbraně, nebo něco takového, že jsem se toho předobjednal. To ono, ty jsi to asi ještě koupil předtím, než to vyšlo. No právě, že jo. Já taky.
My nemůžeme ten difficulty 3. Oni to možná o jedno snížili? Mi přijde. Okej. Okay. Jsme zkoušeli ty trojky a dostávali jsme. Kam já nechci tu helmu, já pak vypadám normálně trapně. Doslova celá moje... Ten kosmetika. A, to je pozval. Jo, je no. Ale ona to brání mýmu vzhledu dobrýmu. Pozval mě Pajík. Jones a Pajíka. Pajík už je tady. Počkej, já jsem tady s váma. Jo, jo. Urios, Cosmetics, tady, hlava. Okej, okay, no. Já tím budu jako totální žebrak. Tak počkej, tak to jestli budete vyžebrat. A já mám jenom helmičku, jo. Okay. Jenom taky, no. Frame. In first to the fray. Jakoby nehrál jsem toho Betě vůbec, ale díky. Wow. Je okay, hodně ability tady. 10% melee attack speed plus 5 damage za každých 15 chybějících životů. Každých 90 vteřin, damage, který by tě zabil, tak ti místo toho dá nesmrtelnost na 5 vteřin. Okej. Okay. To je dobré. Okay, dopočte, to si díváte na to, co jako teď máte už. Ne, jo, to jsou ty, to jsou ty skilly, že jo? Počkej, nebo nemáme to za to, že jsme byli jakoby v tom testu, který byl otevřenej? Já nevím. Já vím, že tam byl předtím nějaký pre-launch test prostě. To možný, no. A přidali jako tam, že si jsem... můžeš změnit svůj vzhled. Později, co si. Jo, to, no to ne tady, to je na té lodi, se to dá měnit. Tak co, Mucho, co tam dáme? Dáme tam raid, investigation, ty vole, těch misí, co tam je. Strike, co to je, co to znamená? Co vyberte? Těch misí přibylo strašně moc. Já bych začal... O tam už jít to. A dáme jednu čárku zatím, ne? Jo, dáme jednu čárku. Dáme investigation. Počkej jednu čárku, okej. Vylepšíme si. Jak je možný, že jsem to vybral já, ale... No ty můžeš, tady dobrý. Tady není jakoby vůdce v té lobby. Tady není lídr, jasně. Ty můžeš prostě vybrat a ostatně s tím souhlasej. Dobře, no. Okej, tak let's go, boys. Jarinhoven. Yes. Počkat, jaký Paul Majkeš, ty vole? Pozorně mě týpek napsal, že si mám udělat postavu, která vypadá jak ty. Já jsem jí zpětně poupravil a dal jsem hlas, který tě je hrozně podobný. Proč, ty máš taky zelota, jo? Jo, to jsem už předtím, že jo? Ty jsi Stormtrooper, myslím. Neměl jsem Stormtrooper, či? Nebo ne Stormtrooper, nebo veterána si měl. Jo, ten se orientuje na střílení hlavně, to ty rád přece ne? A jo, máš pravdu, Zelot je takový na blízko. No teda vidí, hele, jak jsme hráli ten Vermintide, tak mi to docela sedlo, ten playstyle. Takže... No, tak si to ještě předělej. Dobrý, já půjdu takhle hrát, pojíčka. Okej, okay, jak chceš, no. Jak si to nevadí teda? Ne. Každý rok, že hrál svoje. Já jsem vzal opět tu nejvíc dokšit postavu, jako když jenom se nabíjí sračka, ale dobrý je tady týře, že když se to nabije, tak nevybouknu aspoň, jako v tom Vermintideu. Aha, on je ten krakonoč tam, ty. Ty něco říkej, ty vole. Jo, tady sedím jenom na centimetru, kvůli tomu, že ty jsi jak autobus, ty vole, zaparkovaný. Jsi to, já jsem byl trpastný předtím. Já jsem představ, jakom byli všichni čtyři ti zlobři. No, jestli je na to udělaný vůbec to letadlo. Už se permanentně chcípali, než bychom naběhli do té mise asi. Co budou přidávat další při každé sezóně jako klasy? Nebo co, helmy? Nevím, to není co takové. Já chci nevím, prostě vypadat jenom jako vesmírnej mariňák, já toho moc nechci. To je dobrý. Okay. Chlapi, stavnu se ještě audio. Okay. Počkejte, chvíličku. Jo, já taky ještě, jo, dobrý, já jsem tady. Bude piss easy, tohle tam opa. Ježiš, tohle bude pažbička, chlapi. Nezapomeňte mít zaplout tu hudbu, tyhle, protože to dodává strašná tyhle postavy. Jo, ten soundtrack je mega. Já jsem Marťo... Ale jak běžíš, já nevím proč. Hele, ty říkáš, že my máme kamarádecky nejhnusnější postavy, ale doslova, pokud je nějaká anomálie postava, tak jí má Domsen, kámo. Jo, on je buď to úplně mikro, anebo Maxim Turbulent. Jo. Dobře, to neuvěřitelné. Mám zase tu brokádu, ty vole, co kurví všechno. Jo, ale mě dali lepší startovací zbraň teda, ty vole. Jo. Ale dívej. No dívej, jasně, jo. Já jsem měl předtím kámo jenom revolver. Dívej. Snej zase fanej. A teď mám normál laserovou gunu, ty vole, úplně hustou.
Jo, tak to já nemám, no. Já mám nějaký SMG. A je teda hustý, že když někoho zabiju na blízko, tak dostanu toughness. A když si kru do svýho, tak mu taky dodělám toughness. Aha, myslíš, že jsi jako healer? Aha. No. Ale nevím, jestli vás mám seknout nebo k vám jenom dojít, vole, to jsem nezjistil. Ukaž, že tebe seknu. Ubírám ti. Vat v té bedně nic není, jebe. Ne. Počkej, já jsem se nekoukl, jestli to nepropojí s Twitch chatem. No já myslím, že nejde tohle. Dívá, a to by mělo být hlavní menu asi, ne? No hlavní menu jsem to nikdy neviděl minimálně. Dobra, tak se pak kouknem, no. To je docela škoda. Tady nějaká ten, nějaký Gatling zrsráč. A sakra, to budou reference na Vermintide strašně. A oni reálně vypadají podobně, ty mobky. Tyve, nejsem si jistý, že jste tady byli předtím. Tohle je úplně jinak udělána mapa. Jo, no. No kamaráde, jako poznal jsem tam ten most, ale reálně mi to přijde jako dost to. Uči, no, za náma jde horda tam, nebo co to je? Jaká horda? Mayday? Tak pojďte! Dívej, to je to strašný. Taká vybukuje, domsne! Ne! Je to libu hodiny, vezme ty vole, když máš 50 tun! Ty piče, to byla trhavina. Musela být jaderná bomba normálně. Ale barel. Healy u mě. Tak ujít, není potřeba. Kako, healy nic, tam není nic v tom. A zložila mi tam ruka, ty vole. JAU! Pomoc! Kurva, jsem v tým pasti! Počkej, musíme spolu. Pomoc tady, já jsem v tým pasti, kurva! Jaký pasti? Mě tady na mě hodil seed, než jste ho zabili. Aha. Dobrý, dík. Zatím... Hovno, tady je ammo! Mám ammo, chlapi, musíme to nějak obejít. Zatím je to mega easy. A tak ona ta jedničková, že jo, úroveň, no. Au! Ty krávo, Domčo, vole. Co to bylo? Prostě Griefer mu kez zas opětovně. Já Griefer? Co je, vole? To zabil ty, prej. Tam tam napřejmě, to zabil ty. Kdo? Ty krávo! Kdo to udělal? On vybou, možná ta mobka cípla, ta mobka. To dlá hede. To dlá hede, ten jasný. Chámo, prostě. Jak má hry někoho obvinuje, tak je jasný, že to dá on. Ale já jsem tě obvinil z toho, že jsi zabil Domsna předtím, ty šílenče. Jebo, že jsi nezabil Domsna, ty zabil tu mobku, a on se tam stal do chatu, do toho kill listu. Aha, to jsem Demon de Asorač. Nikdo mě nezabil. A ty lepět něm, že co bude. Jsem clueless. A něco jsem vzal. Tady jsou ulice. No už nejsou. Tady ještě granát. Jak to se nejdy může házet právě jenom ten, který ho nemáme, ne? Jenom trošičku FPS dropy. Já tam mám také FPSka vajzlu, no. Super, kolik mám, ty vole. Má 43, no. Co se děje? Ale nejdy jsou pro toho, který ho nemáme, ne? To měl předtím muchy, smyslem. 33 FPS, popiče, já mám nějaký granáty. Jo? Holy shit. Nebo těch pět, kurva. Granát. Dívej. Můžu taky? Ty pičko. Víte, jestli to byl ten granát, pane Podomco. Já možná obojí. Která rozhoduje právě. I am Deutschland, cože? I am Deutschland. Kámo, proč si nemůžu nabít zbraň? Jako facku, víš, jako to reálně. Nebudu. Za náma. Jo, tohle mi dojde. Ta bobka se spavnula za dvě zbaka muž, který jsou zavřený, tak to bych fakt nechtěl. Aha, vojebali jsme hru normálně. Bojovoj! Ty vždycky... Tohle mi dojde tady tohleto. Kdo tu žve? Počím. No on je za těma dveřma. On je tady! Oh shit! On vzal Domsna! Ne, za jako, že vzít Domsna! Já nevím, Teda. Já přes to dostal, nemůžu střílet. Já jsem mu to musel vrátit, sorry, já jsem ho taky načátil. Možná je tady friendly fire? Je tady, myslím. Je tady friendly fire, no. Střel do mě, prosím tě. No tě střelil už. Ještě? Nic mi to nebere. Ne, tak není možná na tu první obtížnost. Ale byl v betě. To je pro novináře, tahle obtížnost. Je to. My máme legal version. Máme vyšetřovat, jo. To lepkou, no jo, já mám vlastně tyhle kouzla hustý. Na to lepkou. Bravo. Už mi ubírají HPčka.
Ta hudba zase. Ale já vůbec nemám to, co bylo v tutorial, my slíbenou, kurva. Tamhle je bedna. No to je... To je Gold Blaster, co to tady do zařízení. Počkáme na Páju. Díky Blaster. Uh-oh. Počkáme na Páju. To zní dobře. Včera je něco dokonce nejde. Jau! Help! Páju, ty si jdu. Tam sám je tam dole. Ten se dá obejít. Aha, to nejseš ty. To se mnou mydlí. Ty jsi dole. Kurva, už si dělejte něco do píči. Je tady furt, proč to v tom leží? Co to je, kurva? Já jsem zjebetý. Pomoc! Jdu, domsta, jdu! Ty svině jedna. Jdu teď! Dobrý seš. Teda děkuju, využil jsem svoji ultinu na to. Já jsem nevěděl, tady díra. Musíme najít ty duchy a basknout je. Pojďte nahoru, boys. To vezmeme. Se detekuju tady. Jo, dole. Ty to musíš zavinout, ty vole, já to držím v ruce jenom. Zavím, no. Co jsem na to velmi ty, sorry. Já už si zvykne, pohodě. Přestaň. Nemáš řekl. Tady je to na kouzle. Ježíš, který zase, kurva! Co to bylo? Ta speciální mobka. Kurva, a tady ještě, co hrají? What the fuck? Jsem odproběhl. Au! Jak mi blízkým domce? Kamu, vyhozíme ještě! Přímo na mě něco! Co to má být? On to je dole. Já potřebuji asi vyhýlovat. Já taky no. Kamo, to jsem neumřel. Merda. Já jsem umřel na... Kamo, já jsem skočil sem tam ty a spod... umřel jsem na full damage, chápe? Děkuju. To je málo, no. Počkej, to je metky. To je mladý mobky. Počkej, to je skeller, to není metky? Kde jste kluci? Tady, mám to. Je to otevřu. Co si mám dělat, chlapi, když nevím. Nevím, zkus to rozbít. Nejde. Dobře, ty mě blokuješ! Jak já tě můžu blokovat, když jsem zabudeš malý? Ono, že mě blokuješ, řeč! Nejsou! Dobře, musíme se držet víc spolu, kluci. Musíme se držet víc spolu, to je hlavno. Kluci, já jsem pro tebe. To asi nestíleš. Ježiši Kriste! Beru metky, beru metky, to jdem za váma. Pro okamžitě vyhýlovat někde. Okej, okay. Už je, bych to přestal trolit. Já nevím, proč to trolíte, kluci, neskutečný, fakt, s váma. Pokus. Pavel troll Mikeš, vole. Jo, pojďte sem. Podíváme na statistiky, kdo to trolí. Dejte si medkit, pojďte sem, pojďte sem. Statistiky? Jde, pinguj, prostě jim tlačítkem. To, že jsi říkal, Pajo? Počka, medipack, okej. Okay. Pojď se vyhýlovat. To jsi udělal ty, Luko. Ne, jo, jsem vzal do pasti! Jde medky ty, že jo? Chlape, ty jsi mohli pomoct! Jdu ti pomoct. Jsem tady kousíček jenom. Mě zabijou, jsem na zemi. Ne, ty... Please, watch. Zvednem. Je ty pastička, až pozor. To je. A nikde u mě je rovno to bedna. Zvlášť teda ty obtížnosti už dvakrát cítu. Jo, a jednou jsem si vnal, tak já jsem jediný, já jsem vole... Paka, suicide bomber. Zastřelo! Já jsem vole jedinej, který vždycky někam útočil. Jsem vnal, tyto. Třeba se vylevli za mě, to nejlepší item, jak to tomu. Už jak to, že dostáváme na nejlehčí. To půjde, protože máme 20 FPS. No, to je taky úlet. Hodíme do pasti, to co je? Dáš tady hodnou? Vypněte to NTX na ultra. No, ale tak já to hraju na medium, tohle. Nejsi zabutej vůbec, vole. No, taky, vole, taky. Zase jsme. Já jdu skenovat, ty vole, jak se odsaď nepohnám. To co je? Je to ještě nějaký třetí patro? To se mnou zase běží, vole, jo, prdel. To si, to není možný, kámo, už prostě. To je FPSko, jsou totální úlečky, když se ty piče. Kámo, tady by to někdy mělo být, no. Prostě. Tak. Tady bylo obdět mělo nějaký čip. Mám oniční to, jo, když tak to je na drop.
ty vole. Pojďme za kutama. Prostě kámo, tady, nahoře, to musí být ještě vejš. To není možný, to musí být ještě vejš. Nebo to je. Tam jsem byl už dvakrát. Není možný. Kamo, zase mě někdo zabil prostě. Já se nedělám ty HPčka vůbec, co dáš, kluci. Za tebou. Ty bo, zase ten pes je blej. Ježiš. Hra nás nemá ráda. Já už chlapi, já už. Já jdu, se snažím, já to nestíhám. Nestíháš, tam jsem dát. Nebo, pardon, máš dva. Ty vás zase ten pes je blej. Mám to. Mikeši? Teda Mikeši. Buchy, pojď po mě, rychle. Už jdu. Jo, dobrý, označil jsem to. Víš, že může toto psa zabít, vole? To nejde prostě. Tak, jsem tady, jsem tady, už potřebuji ten. Já jdu pro tebe. U tebe domčo přímo. Maká plamenometník? Prosím, zachraň mě, marikýři! Ano! Dobrý, tady je, kámo, zabij toto plamenometníka za umění FPS to úplně, tam se dáš. Dobrý, mám to. To má FPS mobka. Už se spálej, dívej. Ty máš domzná, ty jsi strašně v prdeli, ty máš strašně toho, vole, moru v sobě. Moru. Tam co tady na tu hru musíš mít zase stavu, píčo. Polo, jde, máme to, máme to. Až je nebo ten Dave on jdeme tam na ten point. Pojďte kluci. Jo, to bude počkat na který. Dáme na mapě, víš jo? Aha. Jo, ta lepka jde dál, no. Pojďte kluci, sraz tam. Já tady jsem. Proši čestá. Pojď mi učo. Jo kluci, klidu. Vidět náboje, vůbec. Aha. Běž mi učo, dělej, běž. Utíkej, jdu. Ale jakoby kam se mám hodit, čověče. Dělej, pojď. Ne? Dobře. Let's go. Asi takhle. A budu v titulcí. Ne, strš, držme se u sebe. Tady. Jde dál. Rozstříknu se mu. Ty vole, kluci! Když mám ho zase skenovat. Hej, držte se, já skenuju. Prostředním kolečkem se taguje. Nebo kolečkem teda, ne prostředním, kolečkem musím. Jo. Prostředním šítkem. Zase sken. Jo. Mám první. Jdem spolu, pojďte za pojo. Pojďte za pojo, pojo. Pořád běhejte za pojo teda, jo? Mám druhej. Tiska. Ty vole, pozor! Dobrý, beru. Dobrý. Pojďte kluci. Krypa, já? Tady ho poslední. Kámo, on nejde zabít. To neuvěřil. Pajovi, pojďte pájovi zase. Teďka. Tady, Pajo, tady. Pes. Jdeme zatím, pojďme. Jdeme za tou lepkou zase, tudy nahoru. Yes. Pes. Za náma, ty vole. Dobrý chlap, já jdu jenom z meče. Já když střílím, tak mi to dropuje do PSK. Aha. Ale já stáhnu si z nový drivery. Jo, mám, hele, já jsem na drivery uchylnej. Já přijdu instant něco mít do nový. Aha. Ale mi se odebaly ramky, víš, takže jdou na 8 giga. To je dobrá laudka. Tady máme nový cíle. Kámo, tady zase ten plamenomečník skurvenej! Znám dva cíle. Skrutě. Dobrý, máme to. Nice boys. Dobrá práce. Dobrá práce, no. Pokračujeme dál.
Držím hordu. Koukám, že servo, au! Držím hordu, bacha. Je u něho. Čeho mákne rukou a polovina jich odletí do hajzlu. To Walker. To je dobrý, no. To... Jo, tak to tolik není, jsem to podělil. Zavírám dveře. Kde je Zukryt? To je Tomčo. Jdi pomoct, ty blázne. Dveře už jsou otevřený, pojďte. Jo. Já potřebuji nějaký poštej. Já taky mám FPS dropy trochu, ale tak já mám RTX na high, no. A co to máš za grafiku, Erodě? Ty už máš 4090. Nemám. To možná mám, no, ale nevím, nejsem si jistý. Co? Nice. Nejsem si jistý, co mám plně. Chtěl si nastavit zvuk. Tego nevím, že máš grafiku. Mě takový problém, že prostě nevím. Každý rok dávají nový počítač. A o 3000. Hej vole. A neskutečný. Já dám ray tracing na médium teda, no, jenom. Jo, dej na médium. I tak ti to prostě nevím, ale to prostě ty takový ty... to na médium? Proč mi to na médium kuchá víc než na high? Jebe. No, ono neaplikuje, tak se to trošku kuchá. Kuchá se to. Tak pojďme, kuci. Dostal hity jak blázen. Ty vole, to přijde horší. Au, to kolik je tady je? Potřebuji tady trochního Magora, špek 3000. Máte tu med station. Naviguj. Označo? Máte to tagnutý. Akorát my se asi... Kluci asi dopravme, pojďme si pro ty, potřebujeme hýly, no. Pojďme si pro to. Bude nám. Domsne, tady máš kto? Kámoše. Ano. Jakýho? Jakýho obříka? Máme brave face. To jsou nejde, se co někdo. Já ale potom, co jde? Skončí listopad. Pájo, se k tobě asi nedostanu. Děláte prdel, vole, jste to trochu mi dolů. Aha, Já na to rytkus, Tomčo. Kudy? Za mnou potom žebříku. Tak a tamhle jsou střelci, vole. Je zastřel slavky, lol. Na B minus? Tak kde Pavel? Tady pojďte, zkuste potom žebříku. Počkej, Pájo, přijde ze zdola. Ale Pájo, přijde ze zdola. Nebyl ten heal, Pájo? No, máš ho furt označený. Domčo? Já nevidím. Já tady voltuju, tady ze zdola se přišel. Tady! Co? Domčo, běž sem na ten žebřík. Tady jsem pod tím žebříkem teď. Já se sedí patro dolů. Resolution, ultra performance. Nice, tady je žebřík přímo nade mnou. Aha. To nedropuj. Dobrý. Okay, Neva. Pro tebe to je jak schod normálně. Pojď tady. Počkej, tak tu jde na... A někde potuji přišel Pája. Takže se tam musíme nějak dostat tudy. Kudy jsi přišel Pájo? Vyplatí se to ještě chodit pro ty healy už jako... Já jsem dal ultra performance na DLSSku a hodil mi to error a odjebalo Elgato. To jsem měl dělat. Čemu tak zkusíme ještě jinou fintu, pojď, Domčo. Teď se v tobě musí se v tobě probudit, ať se budeš nahoru. Čum, pojď, no. Domsna, dělej. Vyskoč na ten, vyskoč tady tudy běž, tudy, takhle. Aby si jako vyskočil na to zábradlí, že jo, vyskoč. Můžeš se reconnectnout, že jo. Tak. A teď jumpni, tam odkud jsme přešli. Nedal jsem to. Já jo. Tak a tam dolů je ten heal. Kde dolů? Tam musíš někudy sejít a tam je ten heal prey. Ty vole, já vůbec nevím, jak to je. Tam to nemůžu jumpnout, protože já se rozjebu, tak to je piči. To je velký a kráva, pojď za mnou, ale tyjo. Ale hovno, mi učím, ale. Dal jsem to. Pojď za mnou. Jdu. Asi ho mám. Jo, tady. Ty vole, to by to bylo papáního. Kolik tam je? Ještě jeden. Kolik mám, mi učím? Prosím, ať nemám frontu. To nebudeš prosím, mít, Majo. Prosím, ať nemám frontu. Ne.
Mě to, Pájo taky, ale měl jsem tu frontu. Aha. Tam stejně není Miučo. Ona tam máš nějaký delay na to. Okej. Okay. Napojit se zpátky. Ty máš frontu? Nemá. Už loaduju. Je v tomhle díle i rotomeč, ano. Je v tom tutoriálu. Ach jo. Máte náboje, když tak zabijte. Počkáme na něj, na Páju. Ty můžeš zabít nablízko, když tím tam běhneš, tak oni se vemou na mýdíčku. To mám málo AP, víš. Máš štít celý. Dívej, proč tak dlouho loaduje? Kluci, dávám munici, jo? Počkejte, munici. Počkejte, stůjte. Aha. Nice. Grafický nastav... Počkej, co? Proč nejsem s váma v partě? Tady je price nějaký už. Je, tak ho pozvěte, Páju. Zkuste ho pozvat. On to joinul už, hráč. Aha, máme a jo, bota. Paul Mikeš. Ne, price? Ale... Teda... Počkej, Paul Mikeš je buchis. Já mám to vynubit teď, jakoby. Voltkick, dejte voltkick. Klidněte escape, dejte social. Já myslím, že na nerejoinu asi, hele. Herdio, je to tvý. Dávám ti invite, Herdio. Pojď, invite to play. Let's go. Já nemůžu. Nebo invite to play jako zkus se mnou. Máš tam, musí to jít. Dal jsem pozvánku. Je tam to join the strike team as unsuccessful, try again later. Už to znova. Ale v pohodě, dnešní doba je trendy vydávat nedohotový hry, vole, takže jako zatím to je docela ratelný ještě na dnešní dobu. A tak jako kdybych tam vyloženě neštoval s nastavením, tak je to v pohodě, že jo? Jdeme do nich. 60 FPS. Někdo se nám zase napojí nějaká okurka. Zas Galdor nějaký. Co ti jebe ten, jak vypadá? To má 50. level už, ne? Dneska to vyšlo, vole, za hodinu, to má, vole, 50. level. Má level 1, kamaráde. Ty tým. A on vypadá jak nějaký legendární boss, ty vole. Vypadá, no jo. Není, je dobrý, pojďme do něj. Sekejte, chlapi, sekejte, prořežte si masíčkem, skurveným shnilým. A může někde být medkit třeba. Ty píčo! No do prdele! Mám flashbacky na tu sračku, na ten Vermintide, jak nám tam spawnovali. To vypadá úplně stejně, tahle sračka. Jo no, zdravíte, asi nevím, o čem mluvíš. Ej, to už byste měli dát, ale pomalu ne. Ty pičo, tenhle. Tady mám level 30 zlobra, vypadá úplně jak Terminátor. Kamaráde, já mám level 0 HP, vole. Ty kosíte ho? Bleju na mě! Vy to nekosíte se mnou, toho typka? Tak je tady systém mečí. Já mu dávám z dálky, že jo, já není kouzlem. Pojďte do něj, doma, kdyby to čísere. Já potřebuji krejt, ale než kouzlem. On mě líže, prdel! Dávám mu. On mě líže, prdel, on mě sežral! Já jsem v něm, ty vole! War ending. A co se děje? Do něj musíme, do něj, damage. A to je nějaký toxický shit. Ty vole, já mu ubírám jako kotovi. Žral mě. On sežral! On sežral do tady toho, jo, do toho žlutýho střílej, ty boj. On sežral do psa! Jak mám sežrat do psa, ty vole? Teď má do psa, ty vole. Hedy, do toho žlutýho, hedy, do toho žlutýho střílej. Jde konec. Já nemůžu mu chys, já jsem přetížený zas, vole. Navíc já nestřílim, já kouzlím mu na palici přímo. Máme ho. Ty krávo, ale mu to muselo být, kámo, kdyby tě to tak kouřilo, čum. Bez toho dále. Ježiš, nech toho, ty vole. Klapy, pojďte, Vivon Zulul. Lepka. Vivon. Jo, Vivon Zulul, no. Prosím vás, on mi to bere, to NPCčko, který nás napojil, mi to vzal. Máš štěstí. To není NPCčko, to už je hráč. Dejte tu čtyřku a hledejte ty věci. Plovujte servosku. Já musíme hledat zase tím. Máme zase skener, chlape, Já to bude trvat ještě dlouho, přísám bohu. Doufám, že ne, Pajíku, zkusíme. Tak nechcete to lívnout a jít na jiný level? Na nějaký vyšší, ať hrajeme všichni, vole. Je to jedno. Jste skoro u konce, ne? To nemusíte. Jako já to klidně, no nevím, ještě tady musím hledat patogeny nějaký. Jako mě to je jedno, já to klidně lívnu kvůli Pajíkovi, že jo? Já bych to líf, no, chlape. Já bych to líbnul. Můžeme. Jako kamaráde, co je lepší než rozsekat, vole, hordu zombíků, je rozsekat tu hordu zombíků znova. Oh. Jo, však jo. A dáme něco jiného, tohle si třeba necháme na potom, chápeš? Na tom lokátoru, to co ti bliká to kolečko, tak to je nejblíž, tak běž k tomu.
Ale to je jako dokšit, že se nemůžeš dojenout zpátky, ty vole. No, to je divný, to jo, no. On to někde tady, ty vole, já už to mám. Kurva, ale pičo. No, ten kufr. Kurva, taky blízko. Jau, koušou mě. No, tak to vůbec. Papi, koušou mě. Nezvládnu. Americký sniper po mě střílí, ty kokot. Zabijte ho. Fujte tohleto hovno. Tady doslova hovno. Poslední věc. Dobrý, to dáme, to dáme, to bude teďka, bo tady to jde vidět, dej tam kokot, jo, tady to je to, někde. Domson prostě, kam se líbí, že my tady všichni bojujeme jako koti a Domson jenom jde, kámo, a že nezabíjeme, že nešla. Mám to. Mám poslední. Já to nezvládnu. Máme zpět pěti, máme zpět pěti. Tam je díle, jo. Můžeme s ním kouknout na Twitch integraci, já si myslím, že tam není, hele. Možná tak, tak dropy, hele, čete. Že to možná bude asi... O můj bože, chlapi! No tak to seru, pomoc! Tu. Tady je milion! To kde máš hápka, Hedy? Vybuchující. A Galdor. Swap. To nevím. Aha. Pozor! No kámo, já jsem down, tady to má range. Change one tebe, chlapi. To má range jako blázen. To nedostřelí na takovouhle dálku, to SMGčko. Pojďte chlapi za tou skůlou. Prej, ty určitě máš dropy. Ty na chvilku mi to trvalo, než jsem to pochopil do prdele. Frame rate cap, ray tracing, graphics quality. Max ragdolls, ty vole, mám chuť si těch mrtvou tam dát co nejvíc. TPUčko to utáhne. Twitch integrace tady není, to mě mrzí, no, to je hodně sad. Ty vole. Ještě dalších pět máte skenovat, what the fuck. Livujem to, livujem to, pojďte to livnout. Počkejte, ale to je kousek možná, to jsou zase ty samý, kámo, ty budou kousek hned tady. No to, že jsme to rádi, abychom to hráli spolu, že jo. Je to vždycky, ale kámo, to jste u finishe, to dáte. Jo? To reálně, ty jsou blízko jak blázen, muchy, to jsou ty samý, vole. Já nevím, jako mi to jedno osobně, že jo, ale tak zase určitě, to hrdě prostě. Mám to? Nesekej mě furt! Já teda divný, že to nepřidali tu integraci, když už to měl zabudovaný ve Vermintideu. Jo, chudák hedík, ty vole. Tam furt čítá, no jo, se snaží skenovat. Tady je, tam si spravi. Mám to, tady tohle hovno zas. Máš nice. To? Ne, nice. Jsem dole, jsem dole, jsem dole. Jdu pro tebe, někdo se vysral na postel. No ale jako to je totální jítrnice tady položena, viděl jsi to? Pá, jo? Jo, jo. Koukám na stream, no. Zadáme tě. Děkuju, chlapi. OK, a je to teď kousíček... Chlapi, totální hordos, bombos, je bingos, jakoby. Kde? Koukám, položíme. To je jediný, co já dokážu vlastně, pozařovat na lidi. Ha. Máme to ale, máme to. Pojďte za tou, za tankou. Už ta zatonka, to je taky někam. Asi uploadneš a půjdete to do safe spotu. Zmizela, se... to je dobrý znamení. Aha, to nevím, jestli je úplně dobrý. Hold for data, dobrý, tam máme něco držet, tak to je hovnu. Tak to jsme svině. Jo, teďka vydržíte a budete mít vyhráno. Teď se mě sere, že nedostanu expy, no. To škoda, no. To ale to by mohli teda fixnout, no, jakoby to přepojování. Mm-hmm. To je úlet, no. No teda mě napadá jako zkusit restartovat hru a možná se viděl potom nešlo napojit. To nevím, no, jakým způsobem mohlo. To bych neriskoval. Extraction point, no, jsem to říkal, to máte skoro. Ty vole, nám tady pomáhá ta hlina, chlapi, pojďte. Jdeme. Kurva, zoberu si vole. No do svině, já jsem klíčerej, chlapi! Ty vole. Ten extraction point není úplně easy reachnout. Tady někdo dead? Jo, tak Aldor se na něj. A jak je tam odhodil na všechny strany. To je hrozně dobrá ultina, no. Máš to samý, co ten zelot mi přijde.
dát lepší. Jdeme do prdele, což hned. Tak to není pěkný zvuk. Ty píčo, let's go boys! Pome. O můj bože, je to hlas RPčka. Já teďka vůbec netuším, kam se všichni ti RPčkaři rozprchli, ty vole, a všude to zapnu stream, tak tam má buď to Hive, nebo Custom RP, nebo... To je nejlepší server, že jo? Který z nich? Hive, tam se to bere jak hra, ne jak druhý život, víš, pájo? To je vyloženě NoPixel, no. Aha. Jdeme, nahoru? Já nevím, já jsem tady sám. Nejsi. Mamáč. Počkej na nás, Zadíku. Já ale nevím, jestli jsem správně. Jo, jsem. Nahoru, tady je ta hlina. Ne, prosím, ty ne. Ty jdi do prdele. Prosím, že jenom mě do helikoptery. Prosím, že nemají pathfinding do helikoptery. Hahaha, nuly. Oni chodí skrz ní, kurva. No to si děláš, prdel. Oni na jakou helikopteru serou, oni chodí skrz. Jako tam se sekali do chodidel. Domčo, ještě si to vykylíme. Můj lidi proplavali normálně, jo, jak Pavel Rybák, ty vole. Pavel Rybák? Gautor, vole, NPCčko na fíl. Honem, já umřu, prosím, kluci. Dobrý, vole, stačí, když se extraktnou vodi. Jak tam zavřeli toho porce, jak tam zavřelo hlavu tý mobce. Neviděl jsi včera akci Muchisa a Hedyho, viď, kekv. Co jste dělali včera? Nerpili jsme. Aha. Aha. Klasicky jsme měli plán a Muchis to absolutně drounul. Ne, víš se tomu, že? Kdykoliv ty seš nějaký takovýhle akci, tak se skurví. Ať už na někoho čekáme, nebo se něco dojebe, jsi prostě takový ten totem smůly. Já jsem to ten sklad? Nic se neposralo, okej? Okay? Kámo, poslouchej, já jsem totem smůly, ale protože ty to začneš trouvat vždycky, když tam jsem, to je úlet. Jenom já jsem nějaký perk na to, že ty uděláš ultimate trou normálně. Ale píču, aha, měl se bát. Vykrádali banku nebo co? My jsme chtěli vykrást banku a hledali jsme normálně nějakou oběť, která bude náš rukojmí. Přišel tam borec, byl uprostřed křižovatky nejrušnější a my jsme chtěli vzít, borec se zad na motorku a začal ujíždět, tak ho Muchis vykropil. No, on tam popravil uprostřed slunýho dne, ty vole, tak po nás jeli prostě pojďali střílili nás. A víš, tam to funguje tak, že nemusíš žerpit žádný zranění, vole, ty policajti to berou ze srandy a hnedka jdeš dál, víš, že furt máš jako RPčko, že to není žádný way to dang shit. Zajímavý, no. Aha, já musím dodržet ten... Ty vole, ty stěny, nějakou, ale tady. Já mám nějakou cutscénu teďka. To jsou tak pokskiny, yes, Zelt má nejhezčí. Let's go. Zeltovi to doplňuje ten modrý bar, ta ultina, je takhle. A ten modrý bar je co? To je štít, jakoby. Je to? To má každá postava, ale ne, tam ten štít. Jo. Pozvete mě? I mám cutscénu to asi. Já jsem to skipnul za cutscénu, já jsem ji vyskipoval. Já mám minimálně, joha. Chce dostat cutscénu, jo? No, to je nějaká... To máte asi podle trust levelu, jak je v Ghostbusters. OK, dávám ti invite pa, jo? Měl by ti to fachat. No ale už bych šel na něco těžšího, chlape, no, ty vole. No určitě, ty vole, tohle byl... Jako... Tohle byl trolling vyloženě. Ne, asi tohle bylo jednoduchý jak blázen, ty vole. Ještě moment, to je sice jsem byl 4x na zemi, ale ty vole, do hajzu, oni jsem nezapotil, ty vole. Já už bych chtěl si změnit svůj vzhled, jo, to moje, nevím. Obočí, vole, nepřítomný mě zabijí. Bylo to hrozně easy, málo jsme to nedali, ale bylo to easy. Že jo. Tak jo. Prostě dvojku a držíme se spolu. Jo, musíme furt jako spolu, no, nerozhodit. Počkej, já to vybírám vlastně, okej. Okay. Uh-huh. Dáme strike. To mi přijde povědomí, ta mamice. Let's go, chlape. Povědomí. Že jsi to udělal? Jo, dobrý. Pustil jsem misi, no. Jak máme všichni tu sekerku. Najednou jsi má palici. No, taky sekerku, no. Teď se jí právě pásnu. Sekerka by pro ní byla jak párátko, vole. Bys tím mohl těšit mezizubní prostor. Dentální nít. Tohle je hotovej golem, no, jako. Jo, proč jste mě zase posadil vedle domsná, kurva? Proč? Já nikoho nevidím. Já tam nikoho nevidím sedět. Až teď. Počkej, tak asi prdnu, jo? Ty krávo! To by tě odhodilo, tyma, ten šok, tyma.
Ty ztratil jak papír. Ej, propálíš ty vole naší raketu a půjdem dolů, ty vole. Ty jsi tam mrdnul nějaký filtr, ty vole, nějaký anti-aliasing. Ty se všechno šumí normálně. A mě nešahej na to, no. Nešahej hlavně na nastavení už. Jo, no, to jo, no. Možná to RTX bych si snížil. Ne. Okej. Užij si to, aspoň uvidíš, jak jde hrát na malé FPS. Ty vole, takový ručný dělo. Ty vole, ta sekera je ústa. Dom se ne ten velký hromotluk, co má 10 IQ. Jo. Kámo, attention to detail, vy když máte tu sekeru a zemne sprint, tak on si chytí vejš, aby se mu líp nosila, když sprintuje. Mám R5 to? Mám R5 tu postavu nebo co jako? Ne. O můj bože, RP auto je RP, slyšel jsem to? RP si schof na Dark and Darker. That chesting. Jo. Proč mě nejde střílet, to co je? To jsou naši. Jsou naši. Já to jsou naši, no. Ale tu jsme běželi v tutoriálu, ty vole. Myslím předtím. To se pamatuju v tutoriálu. Petě jsme dělali tuhle misi. Jo, máš pravdu. Tohle bylo, no, tady co podobného. Mně si ta grafika komplet domrdala. Jebe. Jako jestli to vypadá jak sračka, tak to mám stejný, no. Co pak musíte poladit, kluci, no? Ty sračko, holko, sekáš. Já to poladím teď, jak když tak můžeme restartnout hned. Tak jo, super, tak resolution, cutting dobrý, edge, na temporal také, upscaling algorithm. Já to dáme na low. Máme píče, já dám to na low. Já těma algoritmama najednou, ne, to nepomohlo. Dobrý, dal jsem to na low a mám, normálně seká mi všechno. Ono, jak říkám, ono to chvilku trvá, než se to aplikuje. Hele, mně ta hra přijde v pohodě, když se zapnu do ten ambient occlusion, protože pak se rozmazávají ty hrany. Po té době to vypadá jak prostě jenom... To pilčo! Ambient occlusion? Dobrý kámo, jo, ambient occlusion. Teda přijde jo. Mi aspoň, že potom ty hrany jsou lepší. Jo, to jsem vypínal u Evil... toho, u Evil Westu, no. Počkej, ambient occlusion hlavně žere jak svině. Je to první, obecně. Hnedka. Jakoby v tom nastavení kvality. Jakože pod ray tracingem se jenom pod něčím. Ne úplně, jakoby myslím jakoby tam, kde si může nastavit grafiku. Jakože... Jo, ambient occlusion quality, takže vypnout, jo? Ne, jako zapnout, aha, jsem zpnul. Ne, jo. No ta žere, ta ambient occlusion ti žere hrozně moc. To bych chtěl. Jo, já vím, ale kámo, já si myslím, že tyhle ty FPSka nefixneš ničím, to jsou přece takový ty, prostě těž, ty... To nefixneš kvůli tomu, si fixnu ten day one patch, chápeš? Petrště, ještě nechoďte, jo, ať čekáme na něj. Velmi ofnutej. Jo, do jo, hrdě, tam vzadu. Já tam jdu, po Pájovi někdo jde. Se mnou mlátí, au. Ne, dobrý, pohodě. Už běžíme. Ty jsi z toho dostal sám? Že? Hej, co to je? Jarin Hoven zabil mutanta, let's go, konečně jsem něco já udělal. Já to mám kompletně rozmrdaný, tu grafiku. Tak ti pak resta... Počkej, ale nemáš tam za algoritmus na algoritmu. Cože? Nemáš zablít to DLSko, protože když to nastaví třeba na performance, tak ono ti to tak jako rozkostičkuje tu hru. No rozkostičkuje, no. Já to vypnu komplet, to DLSko, to je... Já to zkusím taky vypnout, no. Myslíte, že to je... Co přesně? Já nevím, je to všechno rozpitý takový. To bych chtít pár jako restart úplně hry, aby si to vykečovalo nebo takovýho. Jo, takhle to máš rozpitý, no tak to bude vole, nějaký to bude to nějaký to vykreslování dole, úplně dole, ne? Když si sedeš úplně dolů v tom videu, tak tam máš nějaký, jakože, na jak daleko se ti renderou ty. Erdin. No, tam máš prostě ty vzdálenosti. Já zkusím dát high grafiku. Jako... Jako takový ten anti-aliasing si zapnout. Teď vlastně... Kurva. Sharpen on off. Off. Dobrý. Já vnu všechny tady tyhle algoritmický sračky, vole. Reflex vypnu. A už jdeme na stream na nastavujeme si Warhammer, vole. A příští už budeme hrát. Dobrý, děláme tu misi, já to pak to. Ale jo, chlapi, to dále, jak jsem ho vyp, tak no mám 83 FPS teďka, ty vole. No way. Nice.
Tak ho fakt pomohlo. Ale hraju to na low, no. Já jsem vypl taky všechny algoritmy a... To prostě já mám teda zapnutý normálně DLSS-ko, mě se ta hra líbí takhle, já mám normálně všechno jako krásný. Slyšíš to? Neotvírej to, neotvírej to. No to neotvírej, neotvírej to. On to otevřel, on to otevřel. On to otevřel! Ty pičo, mě chytl nějaký... A dostali startní krabičku, ty vole, jakoby na hlavičku. Já je to pléto, no. Aha. Všichni v sobě. Jsem to byl. Mamo, mám granátu na číka. Jarin Hoven zabil ská bombera. Já nějakou se zavínem. Ten blbeček mi křupl štíty, ty vole. Au. Hulákaj. Proč jsi do toho... Kdo do toho střelil? Jaký troll. Ty vole, tady celá norma popravčí skvada. Ale vná četa. Vyhodil granát, já to viděl. Jo, ten neubíral. Co hodil, co mi dělal, byl stun nate? Jo, ty, co to je za kokoty? Ha? To je ten, ne? Zase ten za náma, za náma, chlapi. To je Kronos, ty. Totální dům, to je dvojka, vole. Jak to, že on, zahnul, ty vole. On ti zahnul, nebo co? Já mu uhnul a on zahnul. Co jsem dom snad do ruky. Je, já, to taky, já taky, kamaráde. On tady není ten, že jo? Čekaj, jdeme zpátky, ne? Tudy, ne, není dobrý, on tady není Flamer Fan. Zpátky, to jdete zpátky? Ne? Jo, to zpátky. Jo, jo, to má pravdu, má pravdu. A jo, má pravdu, no, vyzná se. Pět IQ, prej. Mapping. To je strašně, že se ta grafika tak dojebává. Si pak setupně tak kusí, normálně se Blade z toho, já nevím, proč tam vymýšlej všechny různý efekty, ty pičo, vole, milion algoritmů, proč prostě ta hra nevypadá normálně. Tady je heal station, mute, asi. Mute open v hajzlu. Pohylujte to, no. Herděl potřebuje, herděl vás taky jenom tu. A to je pro každýho, no, takže to si bere kutí. A je? Jo, každý tam má svoji. Ty pičo. Paká. Dobrý plamen meťák je dead. Dobře, to je. Jo, plamen meťák je totálně otravná močka, no, chlape. Ježiš, tohle mi si pamatuju, to je hovno. Jo, pane bože, to je píčí hovno, tohle přímo. Píčí hovno. To bude horda nabíhat. Zprava, kluci, zprava, zprava. I když nepamatuju si, že tohle bylo tak těžký, to nebylo tak těžký, to je to mysle. Jau! Vlevy mi tady myslím, hele. Au, au! Mamo, šeren. Můj charge je úplně kovnul teďka. To nerfnuli do piče. Pes. Sniper, au! Kde? Kde pes? Nevím, nevím. Dostávám damage a krava. Au. Takže žeral pes. Mám psa, mamo, dobivo. Kde? Pěkně. Jau. Záda, Herďo! Dobrý. Okej. Au. Kamera vítá. Škoda tomu. Derby ten pížička prostě byla na spavě, kde se otočíš. Tamhle, ty vole. Jsem dead, ty vole, tady jsem na spawnu, volo 50 tisíců. No skákalo. Že se mlátěj. Jsem na zemi domčou, u tebe jsem byl, tady kousek. Já jsem daleko, to nechci já. Proto beru. Jdu k tobě, jdu k tobě. Dobrý, dobrý. Já jsem označoval. Díky mu ševím. Ještě? Označuju ještě, můžu zabínat. Já nemám to. Vidím ho, zabiju ho. Dobítám ho.
zde. Prostor výtahu. Pojdu výtahu, hrdě. Yes. Take courage. Máte někdo healy? Nemáte co, asi healy. Můžete pojď to udělat zajímavější, pokaždý co vajpnem, tak dám 5 sabů do chatu. Co? Yep. Okay. Jako všichni umřem? Jo. Ok. Ty krás. Ok. Takže děkuji za 58 měsíců. Zdravím, zdravím. Tyjo, dneska jsem si dal šampiona vlastně. Čet za to, jak jste minule byli zlí u toho Vermintideu, tak teďka budeme grindit, abychom ani jednou neumřeli, aby pojďte taky chlapi. OK. Čet to ani nemusíme. I u toho Vermintideu, kde nás spawnovali normálně zlobry, vole, a tady ty všechny močky, tak to dali úplně bez problémů. Bez zapocení. Bez zapocení. A třeba to přidají, víš, jako... Zaimplementovat, když už mají nějaký funkční systém, tak to jenom přidají. Jako zatím ani nefunguje nastavení grafiky, no, takže no. Podle mě nefunguje. Jo, jo, jo. To je jakoby nechslivlší docela, teď aktuálně. No, upálil, pojď sem. A ti nám pacana, kde seš? Nebyli jste zlí, gamera, že to tak. Nebyli jste zlí prostě, dělali jste naschvály, vy močky. If we don't find the smelter, Maho will never let us hear the end of it. Hey, Shouty, get your ammo. Au! Prostě není šance, aby Pavel musel kicovat sebe. Do kurvy! Do píču! To... Ne, mám stana. Mám ho zabiju, chyba něm. Kdo jsme to znamená hejbeček skurvený parník? Kdo? Parník na pervitinu, ty vole. Ježíš, tady ničíme ty výrůstky. Dobrý, mám jeden. Kámo, ale to nebyla... Je tady voko, pojďte. Nice, to je ale docela zrecyklovaný stav Vermintideu, ne? Tam se taky ničo tady ty bobky. No jo. Zapínám furnej, jo. My jste to nehráli vlastně, my jsme došli ještě dál potom s Mewchou. A tam to bylo, my jsme. Nás to bavilo, tak jsme si to. Tak dělej to ty samý, no. Healy. Yes. Okay. Taková na hrdinu nezbylo, no. Sora, bylo? Jak jsi prdel? Pojde. Ajajaj. To nepotřebuji. Pojde, teď si tě budeme hýčkat na druhou stranu. Pojď, pojď, držte se za mnou, já vám to pokážu. Já mám náboje. GG-ko, ne? Tak pojď, ty zmrde. Kolik toho chce ten pak? Ty ve, můžeš jít do prdela? Nějakej speciální, jo? Aha, taky nemám náboje. OK, to by bylo. Počkej, šlám pohled. Mně normálně přijde, že to je jak my se z té bety, ale že to je nějak upravený, vole. Jo, to jsou určitě, no. Některý, ty myslím. Kým ti to přijde upravený? Ne, že to je nějak jako poupravený, že jdeš třeba jinudy a takhle, chápeš? A že máš jako jiný úkoly. Aha. A že jako tam máš. Za náma, kuci. Aha. Dobře, že já nemám štít, kurva, už. Musíme víc kůle, jdeme úplně blbě, no. Ne, tamhle, označení na mapě, vidím ho. Tamhle jo, tam dole je mobky, tam dole jsou no. Mobky. Ne, on náboje prostě. Ten šíc se nabíjí pomalu, jak svině, ty vole. Baka, výbušný cápek. Bubáček, ty se. Pes! Jo, to jí pes. Ty jebe ti! Já jsem spadl úplně do píči. Ty ve, škoda, že tě to nerekdo, ale potom se tě to odletí takhle. Dopadneš na nohy prostě. Bylo komický. Mě tak baví střílet z té brokovnice, ty to je vždycky. To zmáčknu samo. Jedna. Jaro, máš milimetr HP. Granát, já jo, pojď nám tak tam, no. Nepotřebujeme hápka, máme sílu přátelství. Je to hlavně štít. Zapomeň do nich. Aha, Ale ty mám další mobky. Kámo, já pomůžu, jak to vermi tady, tak to mě pojedí do prdele, kvádo! Jsi govnu,
si k hovnu a... Nemáte náboje? Nemáte náboje, papi? Nemám, mám depresi, nebo to bude na sračku zase. Díva, je to prosím se rozstřílet. Kukíř je na zádek, rozstřílej to jako. Já tam rozstřílej to. Targetuju ho, kluci, zabíjte! Sežral mě do píči zase. Nemám náboje. Sežral mě. Do kukíře, bleje mě. Jo, zneníme se. Tak, boys. Bacha, hodně mi. Nice. Jak to šlape s komandem? No. Jo, no. Jo, šlape určitě, šlapu non-stop každý den. Určitě. Na to peru na gauči, viď, vole. No já to na musím něco. Na tom šlapadle, co mě u toho Elden Ringu, víš? Je to ještě nezačalo, no. Já teďka vůbec neměl čas, já jsem furt lítá, au. Ty vole. To je pěkně najebal. Co to je? Jebe ti. Proč tak dostávám? Jsi špatný. Nemáš štít. Já to byl ten... Kamo, jak to, že mám zas ten cancer v sobě, kurva? Teď jsem nic neudělal. Jo, mě jsi hrál. To fialový, to nesou, to jsou horda, horda. Že nemůžu mít. Horda, dívejte, hele. Ty vole. Kde? Ty vole. Učeník, no ještě je teda. Ne, co to je, ne, co to je. Podělám to porucu, já to porucu. Mám healy. Pecka, označ, prosím, a jo. Běžím. Jo, 15 představtej za hodinu, děkuju. Já fakt jako počítám si zase, že budu mít nejlepší způsob jak na mobilní hry, no prostě mám jeden den vole, druhý den se k doktorovi. Další den musím připravovat věci na stream. Healy? Máte kluci, jo, vyhluji to se. No, ještě bych to nepoužíval. Jo, to má Hrdia to má jako krabičku, aha. Ještě bych to já mám taky krabičku. Tak to si šetřete, no. Ty vole, tady jsme to hledali půl hodiny, pamatujete si? Jo, a pak nám někdo poradil v chatu přece. To nevěděl, kdy já jsem na tom relativní 50, abych to znal to zbožit. Já jsem modlil celou dobu. Hele, ty bych mi psal, že to prý recitujou, ty máš na tebe. Jakým způsobem? No asi, že vždycky jenom nějak jako, mohl by to možná specifikovat, ale asi, že jak máš ty mise na nějaký mapě, tak oni to jenom tak poupravej pak, víš? Jo, prostě, když to mapovat, pokud jdeš jinudy třeba. Jo. No tak to mi nevadí, jako je skrš jinudy. Jako no, to taky, ale jenom měním se to dobrý, ale pohodlí. Jako, že využijou jenom template, ne? No tak to je v pohodě. Z toho charge do lidí se stal prosím blbej flash, to je small plastý jste, jo aha. See how they try to hide! Jebe ti. Já se v tom ještě neorientuju moc. Musíme najít smeltery. Aktuálně teď jenom procházíme levelama. Kesta. Ta obtížnost se dvěma dílkama je docela easy, viď? Ajajaj. Rozdělujte se, každý jste na jedné straně zase. Jo, toto nás spojí. Jsem nechtěl. Já vidím do toho dům, co má velký srdce. Že jo, viď? Opravdu velký. Pojďte, pojďte, Heal Station.